Nikdo to prostě jednoduchý, protože můj otec nebo lehké spočínací byl akademický malíř, takže já jsem to viděl od malinka už zblízka. Tak jak to tak bývá, tak jsem vlastně nechtěl nikdy nic jiného. Až na úplně krátký období, když jsem končil střední školu, tak tehdy mě hrozně zajímala vysoká matematika, takže jsem uvažoval o matematice, filozofie a matematice. Ale pak jsem šel na Amporum a pokračoval jsem ve výtvarném vzdělávání. To jsi asi od malička? Náruživě, no. Bohužel skončilo to ze školou. Nevím proč, kresba jsem jako disciplina se mi strašně líbí a doposud, ale vůbec to nedělám, protože mě už se to tam nevyjde zkrátka. Já bohužel tím, že jsem celý život profesní, myslím, žil vlastně dvojkolejně, že jsem se živil užitou grafikou a to malování, který pro mě bylo vždycky trochu posvátný. Nikdy jsem si jim nevydělával, protože prodávat jsem začal až už teda v pozdním věku. A já jsem měl jiný ambice, že jsem napsal knížku o volné grafice a sám jsem jí udělal strašně málo. Ale jenom proto, že jsem cítil potřebu takového textu pro studenty a pro začínající výtvarníky a tak dále, protože na trhu nic takového nebylo, ačkoliv jsem se necítil moc povolat. Já jsem věděl, co v té knížce má být, takže jsem tehdy vytáhl své studentské zápisky, který jsem normálně jenom přepsal a udělal jsem z toho knížku. Ale ani ta grafika se mi zkrátka nevešla už do života. A tak mě v nějaký fázi se mi začalo zdát, že není důležitý dělat nějaký přípravný práce. Protože jsem se naučil zkrátka malovat a la prima rovnou bez nějakých studií, bez nějakých podkresů. A tak maluju do dneška, že rovnou na čistý plán. A trošku mi to chybí. Hlavně mi chybí to kreslení podle přírody. Jenomže dneska já už se k tomu nemám čas vrátit. Už jsem starý, už mi tikají hodiny. Musím ještě něco namalovat. A tím kreslením ztrácím čas. Jo. Kdybych měl před sebou víc, jo, tak bych asi znovu začal kreslit. Jak podle modelu, tak v přírodě. No, už to není zkrátka. Už nemůžu být taky bez vůně barev. Ten vývoj od, dejme tomu třeba, 15 let dál, jak by se zmotoval, jak tě to formoval? My se do toho pletli ještě věci, které s tím bezprostředně známými nesouvisejí, a to, že jsem střední školu absolvoval v Bratislavě. Takže jsem musel se přizpůsobit zkrátka i jazykově, mentálně, jiným prostředí, než jak jsem byl zvyklý. Ale za ty 4 roky, které jsem tam absolvoval, tak jsem se vlastně úplně celý jakoby přehodil. A musím říct, že jsem se víceméně stal Slovákem tehdy. Protože se mi hrozně líbila slovenská příroda. I některý, pokud lze vůbec trochu ze všeho věc, měla některý povahový rysy Slováků.
Dokonce jsem začal být i alergický na Čechy. No nicméně, když se rozhodovalo, až jsem šel na vysokou, tak jsem si dal přihlášku na obě školy, na Bratislavskou akademii a Pražskou UMPRUM. A dostal jsem se i na tu akademii, ale pak byly zkoušky v Praze, které jsem taky udělal. Takže jsem dal přednost Praze a vrátil jsem se jako ryba do rybníka. Protože to byly nejkrásnější, samozřejmě moje léta, kolem těch 19. A už tak malinko začalo tát situace společenská, že? Takže nicméně jsme si ještě zažili pěkný legrácky. A co se týká té umělecké tvorby, jak se to teda vyvíjelo na té UMPRUM-CD? Trochu to bylo pro mě zklamání, protože já jsem byl nadupaný bude to znít na dutě, jako by jsem se cítil už jako hotový umělec, jo. Ale vzhledem k situaci, jaká na té škole byla, oni tehdy přijímali jednak absolventy střední školy, ale zároveň absolventy gymnázií, absolventy, dokonce i neabsolventy, zkrátka normální lidi, protože to byla umělecko-průmyslová škola, která měla vychovávat pro průmysl. Tehdy se na to kladl důraz, že nebudou vychovávat umělce, ale lidi, kteří teda budou jenom zušlechťovat průmysl nebo průmyslové výrobky. V podstatě design v nejrůznější povahách. S tím, že to, co je jaksi výsostně tvůrčí jako umělecký akt, takže to tam nechají ty akademie, tak si tam vychovávají ty. Tehdy to byli hlavně krajináři. Teď mluvím o začátku 60. let. Nesmíš zapomenout, že já jsem přišel na tom pro roce 59. Jestli si hledali, bys ještě nebyl na světě. Takže mě to malinko, ta úroveň, všichni museli zkrátka se dostat zase na stejnou platformu. Jo. Takže to, co my jsme se už dávno naučili, tak jsme najednou nesměli použít, protože jsme museli všechno znovu dělat s těma, kteří to neuměli. Takže to bylo placatilo tu úroveň. Místo, aby se jako, protože je známý, že na, myslím, možná obecně vysokých školách a u těch umělických zvlášť, že se nejvíc naučí žáci jeden od druhého. Ty kantoři, ty tam můžou být takový polobozy jako vzor, ale oni většinou nemají nejmenší taky pedagogické schopnosti. Nebo, jo, to jsou, oni působí jenom tím, jak jsou právě božský. V tom oboru, kterým působí, jak jsou dokonalí, jak jsou. To je jejich role. A taky se tomu nemá bránit. Ta situace dneska, kdy jsou všichni kamarádi. Teď mluvím o vztahu profesorů a žáků. Chodí spolu chlastat do hospody a jo, tykají si a despekt utek. To já nepovažuji správně. Já si myslím, že to bylo dobrý, když můj profesor muzika, zkrátka, když takhle začal bouchat špičkou boty do země, tak jsem věděl, že je zle a zalez bych pod stůl a skoupil uši jenom. Protože jemu se nesmělo odporovat bez ničem. Kdo se dokázal tak rozlítit. A
bohužel se i v mém případě jednou stalo, že takhle odešel z ateliéru a fláknul dveřma za sebou. A asistent běžel za ním a vrátil se asi za půl hodiny. A říká mi, Krejčo, vy vole, jste to posral, vy půjdete ze školy. Jenom proto, že jsem si dovolil říct, pane Fubose, ale já si myslím, že by to takhle šlo. Něco takového. Jo, když mi korigoval práci. No, já jsem se dlouho cítil jako krajinař. Vlastně bych byl asi nejšťastnější, kdybych se narodil někdy na konci 19. století nebo začátkem 20. kdy ještě zkrátka krajinářství jako mělo svou váhu a tam se vlastně všechny vydobytky moderní malby se odehrály na poli krajinářství. Jo, to začal impresionistama. A já jsem se s takovým úkolem hrozně rád potýkal. Ne? Jednak do dneška zkrátka krajina mě mluví a to, co, s čím spousta lidí pohrdá, jako, že maluje zkrátka krajinu, jako vidí, na to mi přijde nic. Protože tam samozřejmě je spoustu věcí, které jsou důležité pro duši člověka. Jo. To, co si my vybíráme, jakou krajinu si vybíráme, co do ní vkládáme a co ona nám zase dává. Tenhle dialog s tou krajinou je pro mě strašně důležitý. Bylo to tam vždycky. Jo. A vlastně já si myslím, že i v tom, co dělám, je to cítit, že ta ono se to tam vždycky nějak ve formě nějakých jako imaginativních krajin se to tam loudí. Jaký byl vývoj od té grafiky k tomu, co děláš teď? Myslíš ty užitý grafity? No, bylo to někdy dost těžký, protože samozřejmě člověk, aby se uživil, musel dát přednost vždycky té práci. Protože nikdy nebylo jako lehký tu práci získat a udržet si. Jo. Ale já jsem byl vždycky dost dříč. A když jsem byl mladý, jsem měl taky páru, že jsem vydržel zkrátka klidně 20 hodin jednou čoudu dělat. Stačilo mi pak opravdu jenom minimálno. A to se většinou dělalo tak, že se to spláchlo právě nějakým židlíkem. A Marilo se dělal nám. Čili upřímně řečeno, byl jsem trochu nedělní malíř. Uvozovka. Protože právě až byla odevzdaná práce, a jsem si trošku od ní odfrk, tak pak jsem najednou mohl dělat své věci, které jsem chtěl. A to znamená, že se člověk jako nemohl moc flákat. Já musel ten čas jako... A byl to neustálý vlastně zápas s časem. To já už dneska žiju tak pohodově, že když jsem teda vlastně tuhletu práci skončil, tak dneska už se věnuju teda jenom tomu malování, že i když občas se na mě někdo obrátí, abych mu udělal knížku nebo časopis nebo něco, nějakou drobnost grafickou, tak to udělám, ale to dělám právě spíš pro kamarády, často zadarmo. Už to není zkrátka hlavní živobytí. Ta vývojová etapa tě postihla natolik, že jsi se do té přírody vyloženě odstěhoval. Pomohlo to?
Já přesto, že jsem se narodil v Praze, v Karlově ulici, že jako v centru té Prahy, vždycky jsem Prahu měl rád, mně se strašně líbí pořád, ale já už tam zkrátka nemůžu žít. Mě deprimuje tím, že obzvlášť v tom centru zkrátka přišla nebo nějaký svůj vlastní život, protože to, já ty davy cizinců nemusím. Samozřejmě, že byly nějaké údoby, které mě jako, protože jsem tam měl práci, tak mě vždycky ta Praha jako přicávala zpátky. Ale už hned po vysoký jsem se rozhodl, že teda odcházím z Prahy pryč. Tehdy jsem čerstvě ženatý, přemluvil jsem ženu, že půjdeme teda na venkov a samozřejmě, a čím se tam živit, no tak věděl jsem, že nemůžu jít rubat dříví do lesa nebo sklárovat góny nebo já nevím, nebo kydat hnůj někam. Tak tehdy mě napadlo, že jediné, co bych mohl dělat, na co mám taky jaksi vzdělání, že bych mohl dělat kastelána na nějakým historickým objektu, no, tak jsem šel do konkurzu, o který jsem vyhrál, že jsem šel potom dělat ředitele státního zámku Kratochvíle v jižních Čechách. No a to bylo moc krásný období, protože tak bylo 28. Měl jsem krásnou mladou ženu, narodil se nám baby, žili jsme v úžasném nádherném prostředí, kde já jsem měl různé teda jiné povinnosti, kromě toho, že jsem se teda řídit provoz toho zámku, tak jsem strhal jabka, vozil jsem je do výkupu, byly tam takové zahradnictví, takže jsem vyráběl nějaké kytky, se prodávaly. No, bylo tam dobře. Asi bych tam býval zůstal, kdyby nebyla ta doba tak pitomá, že za mnou jezdili kamarádi, kteří nebyli, jak bych to normálně řekl, zkrátka, ale po třech letech soused, který vedl JZD, hned sousedství, tak mi řekl, že za ním byli a že mu ukázali svazek Krejča Kratochvíle. Plus tej svazek, kde byly poznávací značky všech aut, který za mnou přijeli. No tak jiný bylo podstatně to, že jsem najednou se stal jako solitérem. Moje žena sice je malířka, první žena teda. Nicméně my jsme si po tom výtvarným názoru ne úplně rozuměli, jo, já jsem chápal, co dělá, proč to dělá, a ona zpětně, ale dělali jsme každý něco úplně jiného, z jiných pohnutek a jinak, jo. Čili tam nějaká symbioza nebyla, ale jinak jsem zase neměl žádného partnera na diskuze, konfrontace, nic. A to se vlastně od té doby vleče až do dneška, že i když se občas tak jako snažím se zúčastnit nějakých aktivit, nějaký skupiny. Jo. Ono už taky dneska už to nefrčí, ty programy skupiny. To jsou vždycky jenom vlastně nahodilý možnosti vystavovat nebo nějaký kamaráčovty, ale jakože by to bylo názorový nějaký hnutí, to už prakticky neexistuje dneska. Jak se vyvíjela tvoje technika? Kromě surrealistů teda. Jak se vyvíjela tvoje technika toho, co děláš dneska? Jak tě to, kde jsi to začal čerpat? Jak tě to vedlo? K
tak člověk si se snaží si furt něco jako objevit. Samozřejmě, že každý má sen o tom, že objeví něco, že si najde zkrátka nějakou neobvyklou, neopakovatelnou cestu. Já mám pocit, že se mi to nepovedlo, protože vždycky, když se mi zdálo, že už jsem jako ukořené věci, co chci, tak jsem najednou zjistil, že zase mě lákaly jiné možnosti. V podstatě furt, ono to možná druhý člověk ani nevnímá, jo, ale pro mě je dost těžký úplně opakovat třeba to, co jsem si objevil znovu. Jo. Vlastně každý obraz vzniká se stejnou a velkou námahou. V podstatě já nevím moc, co je to takový, jo, lehký malování. Jako, se o některých malířích říká, jak s takovou lehkostí. Jo, to, jak zkrátka, že dosáhne určitý virtuozity, ale pojde mu to tak krásně mlaská to, jo. A šušství to. A výsledek je velká spokojenost. Já jsem zkrátka furt nešťastný, jak mi to nejde. A nad výsledkem zkrátka lomím rukama, že to není to, co jsem chtěl, ale to jsou normálně. Jak dlouho vzniká, jen tak pro zajímavost pro mě, obraz Aleši Krejči? Jak dlouho to trvá? To je úplně individuální. Na tvým stavu, že mysli, pohodu nějakou, nebo soustředění, aby tě nic nevyrušovalo, že jo. Zkrátka, není dobrý, když člověk už jako, jakoby je na cestě a najednou přijde žena a zavolá tě k obědu. Třeba. Pro mě je důležitý, protože jsem vysvětlil, že zkrátka jdu k prázdným plátnu a nemám před sebou žádnou konkrétní představu, co chci namalovat. To vzniká všechno v procesu té práce. Jo. A furt se to upřesňuje až teda, a furt to postupuje. Je to nějaký dialog s tou plochou obrazovou. Pro mě je důležitý ten okamžik od toho, od té nuly do toho okamžiku, kdy zkrátka se tam odehraje to drama, o který mě jde. To je, mám nejradši, když se odehraje během jednoho dne. Tenhle ten proces se nemůže moc dlouho protahovat, protože tam už to už jsou právě, když se to stane, tak tam už je něco špatně. A většinou to taky blbě dopadá. Je to trošku potom už jako vynucovaný. Ale když se tahle první fáze, když proběhne zdárně a člověk sám zírá, co vlastně já to řeknu trochu nadneseně, ale tak to řeklo spoustu malířů už přede mnou, takže to není nic ze mě, že má někdy člověk pocit, jako, že mu někdo vede ruku. Jo. Není to nejdůležitá fáze, ale rozhodně je až druhořadá. Musí nejdřív správně proběhnout a ten inspirovaný moment. Takže máš to pořád tak, že třeba ráno vstaneš, tak ti něco napadne, musíš chodit ještě do ateliéru, jakoby udělat tu první fázi, aby si jako to třeba nezapomněl, máš takový vlastně? To jsem mýval dřív, dneska už ne. Pak se chci, samozřejmě, protože mě do dneska jako zařazuju mezi seriálisty, já jsem se nikdy mezi ně nepočítal.
Ale samozřejmě ty některé výdobytky surrealismu jsem si přisvojil. No, sen mezi ně samozřejmě patří, že snová imaginace je jako důležitý inspirační zdroj. No. A tak když jsem byl mladší, ale od 25 do řekněme 40, tak to každý sen byl pro mě hrozně důležitý. Moc si ho zaznamenal, abych ho nezapomněl a moc hned jako na něj nějak navazovat a snažit se ho přenést. Se mi zdálo jako důležitý, no dneska se cítím jako takový dělník, který jde do fachy. Jo, já to dneska spíš potřebuju pravidelnost. Obrazně řečeno jako pro píchačky a od do. Mně totiž jde o to, abych ten dobrý okamžik neprošvih. Když je člověk rozptýlený, když zkrátka spoustu jiných aktivit člověka jako odvádí od toho, tak se to většinou stává. A nejlepší nápady jsem měl právě bohužel v momentě, kdy jsem, já nevím, měl na korbě nákladňáku někam do hor, ale neměl jsem ani tušku, ani nic. To teď si vymýšlím, jo, ale jestli mi rozumíš, že ono není moc těch zákoutí, kde by člověk to nacházel. Stejně to člověk, ani rozhodnice, samozřejmě furt člověk šátrá ve své kouli, nebo duši, nebo nějak, aby vydoloval ze sebe něco podstatného. Ale ono to nejde bez té soustavnosti, bez toho pravidelného a poctivého zápasu vlastně s tou hmotou. Ono je to, i pro malíře je to hmota, i když jo, pro sochaře ještě větší, jo, samozřejmě, ale je to takový zápas to zvládnout. Samozřejmě, no. V některých obrazů to cítím, že je tam zkrátka nějaké napojení jak jsem mluvil o té lehkosti, jo, tak ono samozřejmě na druhé straně toho procesu je taky taková jako udřenost. Jo. Ono někdy, když to nejde a ty se snažíš to překonat, tak tě to zavede někdy do slepý uličky. Je to zkrátka. Sice vyplýtváš strašné energie, ale výsledek je stejně ne nula, ještě minus 10. Nebo, ale asi i to musí být. Jo. Jsou tam samozřejmě v tom procesu jsou vždycky ztráty. Jako, nikde není řečeno, že i když budeš poctivě pracovat, že z toho vždycky něco pozitivního vznikne. Jo. Asi se musí počítat, ale tak to mají všichni, že jo. Nikomu se nepovede všechno. Především ty obrazy se musí, jako... Já taky hrozně nehradávám z ruky obrazy hned na podnamalování, jo. Jednak se musím na ně sám koukat. A furt je hodnotit. Mezitím namaluji řadu dalších obrazů a furt to se domnášel taky snímat, že jo. Jestli ten obraz je nějakým východiskem pro nějaký další obraz, nebo
Jo, jestli ho ten další obraz překoná. A nebo naopak to byla slepá ulička, musíš teda vymyslet něco jiného a tak dále. To, ty problémů tam je spousta, ale podstatný je, že to musíš teda odložit. Když dokud to vydržíš, tak se na něj koukat a hodnotit a přitom přijdeš na to, jestli jo nebo ne. A nebo se na něj už nevydržíš koukat, tak ho otočit a nechat to třeba půl roku nebo rok, nechat to být. A pak ho otočíš a třeba zjistíš, že něco z toho použiješ a přemaluješ to, nebo to úplně přetřeš a všechno znovu. No. Zastáváš názor, že obraz je nosičem energie člověka, který je vytvořil? No tak bez zesporu, kdybych si to nemyslel, tak bych to ani nedělal. A ještě víc než malování mám rád hudbu. Je to jediný pořádný mindrák životní, který mám. Že jsem se nenaučil hrát na něco. Protože si myslím, že mám minimálně vnímavost pro hudbu. A v podstatě, a že ta je jaksi nositelkou a ještě navíc jako rovnou, že ho ti jde do duše, protože tam není tam jazyk, není tam nic jako, kromě teda formy nějaký, ale nic ti to nesprostředkává, ale působí na to rovnou. Mým snem je, aby to malování mělo stejnou neváhu, stejně razantně působilo na člověka. No tak jako co, čím? To přece mě nikdy nešlo o dekorace. Já nevyrábím obraz, který aby zkrášlil komůrku někomu. To může být vedlejší, jaksi, ale to není důvodný práce. Já nejsem designér. Já protože neumím skládat symfonie, tak skládám nějaký čáry máry, fuk. To se hrozně měnilo v průběhu let. Já se musím trochu vrátit k tomu, že k těm letům, kdy já jsem vyrůstal. Nesmí zapomenout, že já jsem zkrátka dospíval na konci Temna. A ta doba byla tak pitomá, že my jsme museli v podstatě si objevovat věci všude ve světě normálně. Běžně přístupný a my jsme sami pro se objevovali kubismus, fauvismus, všechny, jo. Což byly dávno překonané věci, asi je to už byly někde úplně jinde. No a samozřejmě, když je člověk kolem 25, tak ho se nejvíc zajímají takový jako progresivní lidi, že jo, který můžeš obdivovat za jejich odvahu, no, za to, že mysleli něco, co tady ještě nebylo a tak dále. No. A hlavně v nás mladý byl vzdor proti těm papášům, že který nás nutili dělat něco, co jsme si nechtěli. Tak tehdy asi v těch okolo těch 25-30 let, tak asi nejvíce mě rád Metka. A mám ho rád do dneska jako opravdu velkou silnou osobnost. I když vím, že už to není. Jo, pro nás tehdy byl opravdu pán Bůh. Protože
nejvíc asi naplnil to, co, o čem jsme všichni snili, že tento, jemu se to podařilo realizovat a bohužel tak ještě mohl chvíli žít, aby ještě udělal něco dalšího. No tak je řada jaksi moderní malířů, který, nebo i sochařů, který má vložně rád, Aleš Veselý. Mám třeba Rozměna Morandio, jestli jsi někdy to jméno slyšel. To je italský, jo. Který malířka jim maloval jenom zátiši. Ten měl doma na stolku takový soubor, já nevím, 20 různých nádob, lahviček, plekovek, různých. A celý život to jenom představoval. Jednou dal dvě, jednou tři, jednou čtyři, jednou velkou, jednou nízkou. A furt a namaloval takový dílo. Já jsem měl náhodou štěstí, se jsem byl zrovna v Paříži, když na radnici byla obrovská životní dílo výstava. A to nejsou velké věci, to jsou všechno takové tak A4 a malinko větší. Zátišíčka, malovaný tlustým štěcem. Takže žádný přesný linie, to všechno hoří. No tam, já jsem normálně takhle tekla malířská slina. Jak jsem to dělal. Věděl jsem o něm předtím, ale byl to ten zážitek z té výstavy byl pro mě takový šok, že se mi opravdu ho mám jedno, jako zařazenýho do Zlatého fondu svýho. Úžasné. A se všem všude, v té neokázalosti, v té, jo, tam je zkrátka pravda. Žádný pohozdy, žádný No pak jedno starého malíře, bych měl říct jednoho, kterýho bych dal úplně na první místo, tak teď nevím, ale jeden z vážných kandidátů zrovna nedávno běžel úžasný dokument o něm. To je Turner, Američan, Ukrajina. No, pro mě tam hraje asi roli to, že tady žiju v té samotě. A, takže když už takovou akci člověk pořádá, tak jednak tomu opravdu věnuju dost peněz, dost času. Snažím se opravdu to rozeslat všem, který znám, aby nikoho neopomenul. A mám hroznou radost, že teda lidi přijdou. No, tak, ať už je to jenom proto, aby se přesvědčili, jestli jsem ještě živej, jo, nebo... protože já už se jako moc s nikým nestýkám, jo, že jsem, je to... Je to pro mě zkrátka příležitost, nějaký, jak bych to řekl. No taky člověk musí nějaký účty jako si vyřizovat, jo. Nějakou sumu. Já bych samozřejmě ještě čekal něco navíc, nebo cítím to jenom pár lidí a většinou lidi tak třeba jako, si pracovité, jo. A někdo opravdu řekl, že to prýma, že ještě si a že se snad to nevykašlal. To je taky důležitý, jo. To jsem chtěl říct už při nějaký jiný příležitosti, že mi se vždycky hrozně zdálo důležitý to nevzdat. Protože bohužel spoustu mých kolegů
že to snímáš život, jako tak lidi se nevěděl. Mám několik opravdu strašně nadějných kolegů, kteří samozřejmě každý z nějakých jiných příčin, jo, ale to nám zapíchnu. Od toho, že se vymlouvají, že zkrátka se musí živit něčím jiným, nebo že jeho ženě smrdějí barvy, nebo něco, že. Já to nezdůrazňuji jako nějakou svoji osobní přednost. Já to jenom vysvětluju, že mě o to vždycky hrozně šlo. A že často to člověka jako napadalo už, jo, jestli se na to nemám hodnout, že zkrátka to nikam nevede. Ale já nechci nikomu nic vyčítat, jako na mě líto těch talentů, jo. Když zkrátka je někdo jenom takový, že to dělá jenom, aby měl do čeho píchnout, jo. Jenom tak jako hru, nebo myslím si, že ta potřeba je hrozně důležitá, jako, aby ty okolnosti životní člověk furt znovu a znovu přemáhal a vracel se k tomu, i když jsou nepříznivé podmínky, aby se vracel k tomu, k čemu se cítí povolán. Jo. Já neříkám, že jsem dostal nějakou legitimaci, ale že na to můžu jet, jo. To povolání je mý vlastní, asi sám zkrátka jsem si ten osud určil, že chci, aby to byla hlavní náplň mýho života. No, myslím si, že bezesporu samozřejmě může ovlivnit i tím, že tě zdánlivě neovlivňuje, že ho zkrátka nevnímáš. I to je ovlivňování. Jestli je zkrátka obraz se stane ničím, tak je to tak je jaký něco špatně. V tom obraze nebo v tobě. Člověk by se neměl bát to často měnit. Když zkrátka, já vůbec lidem nevyčítám, když mi řeknou třeba úplně nějakou banální tu, že ta červená mě zkrátka dráždí. To ho dráždí, no, tak ať ho veme a trčí to za skříň, nebo ho prodá, nebo daruje, nebo někomu, koho to nedráždí. Na tohle se mi těžko odpovídá, protože já jsem zkrátka v tom, jo, v oboru jsem, tak říkajíc. Čili já nemůžu mít zaujímavý postoj jaksi normálního diváka. Já zkrátka na cizí obraz koukám jako malíř, to je marný. Já bych uměl poradit. Ale zase to je to samozřejmě subjektivní, že tak jako mě taky práce některých, vážím si každý práce, která je poctivá, ale některá práce mě může taky být nepříjemná, nebo je zkrátka tak vzdálená mým cítění, že
Já myslím si, že dokážu odhadnout hodnotný obraz. To v každém případě. A nejenom co se týče starého, nebo opačně, nejenom moderního, ale i u starého. Tam je tím nemyslím stavežnickou hodnotu, jo, ale myslím kvalitu malby. Přestože jsem si to v době, kdy jsem vystavoval, nikdo nic nekupoval, ale jsem neměl žádný měřítko, tak jsem trošku skeptický k tomu hodnocení toho diváka, jo. Že vlastně většinou dají na to, co se píše časopise, nebo co ti řeknou v rádiu nebo v televizi, čili nějaké zprostředkované hodnocení, které přejmou. Nebo co se šušká ve společnosti, že jo, to musíte jít na tuhle výstavu, protože... a tak dále. A když jsem začal sám prodávat obrazy a... i to se člověk musí naučit, dokázat se zbavovat těch obrazů svých. Protože mezi nimi jsou ty, které máš taky třeba rád, že? A de facto si jich nechceš ani zbavit. Jo, ale protože to nemaluju pro sebe, že jo, tak... No, tak abych dospěl k té nakonec té myšlenky, nakonec zjišťuju, že vlastně lidi dost bezpečně poznají z těch, já nevím, 40-50 obrazů, tak ti tam vyberou ty 4-5 obrazů, který ty sám považuješ za nejlepší. A to mě, když jsem na tohle přišel, tak mě to jednak trochu šokovalo. A jednak mi to samozřejmě zároveň dělá dobře, jo? Že to není tak strašný ze stavem té společnosti.